Ahoj, já jsem Eliška, zdravím vás z Mexika a jak vidíte, tak dneska i z naší kuchyně. Za chvíli sem přijdou moje tři kamarádky, Mariša z Polska, Beata, taky z Polska, a Estela, která je Mexičanka. Estela umí skvěle vařit, je výborná kuchařka, a proto se občas sejdeme a ona nás učí různé mexické recepty. Dneska budeme vařit zelené papriky, plněné mletým masem a ovocem a polité sladkou smetanovou omáčkou. Vidíte sami, že to jídlo je trochu zvláštní, protože v něm mícháme slanou a sladkou chuť dohromady. Plněné papriky znamená, že papriky otevřeme a dovnitř dáme náplň, maso a ovoce. Hlavní ingredience budou zelené papriky. Jedna paprika je jedna porce, takže jestli vaříte pro 4 lidi, připravte si 4 papriky. Potom budeme potřebovat ovoce, jablka, hrušky a banány, dohromady asi tak kilo. Další ingredience jsou 250 g mletého masa. Může to být třeba mix vepřové a hovězí maso. Potom 6 rajčat, česnek, 6 vajec, hladká mouka, cukr a nakonec smetana. Tak a můžeme začít. Nejdřív musíme opéct papriky na ohni. Opéct znamená, že papriku dáme do ohně a počkáme, až bude slupka tmavá. Slupka je ta tenká vrstva, ta tenká část nahoře na ovoci nebo na zelenině. Slupka na paprice je tvrdá a proto ji musíme opéct a potom ji odstranit, potom ji dát pryč. Za chvíli vám ukážu, jak na to. Papriky zatím můžete nechat na ohni a mezi tím oloupeme ovoce. Loupat nebo oloupat znamená sundat nebo dát pryč tvrdou slupku, která je nahoře, jako to teď dělají Beata s Marišou. Oloupeme všechny jabka, hrušky a potom i banány. Když je ovoce oloupané, tak ho nakrájíme na malé kostičky. Něco krájet nebo nakrájet znamená, že vezmete nůž a dělíte například ovoce nebo zeleninu na malé kousky. Potom oloupeme a nakrájíme na malé kousky taky česnek. Potom dáme do hrnce nebo do pánve mleté maso a smažíme ho na oleji. To, co teď dělá Estela, tomu se říká smažit nebo osmažit maso na oleji. Když je maso už trochu tmavé, přidáme česnek a smažíme dál. Mezitím nakrájíme rajčata na velké kousky a dáme je do mixéru. Přidáme trochu vody a rozmixujeme je. Nakonec rajčata z mixéru nalijeme do hrnce, kde se smaží maso. Potom vezmeme hrnec nebo pánev. Dáme tam trochu oleje a přidáme ovoce, které jsme předtím nakrájeli. Můžeme říct, že přidáme nakrájené ovoce.
Přidáme ještě lžičku cukru a mícháme a mícháme, dokud není ovoce měkké. Nakonec přidáme ovoce do hrnce s masem a máme hotovou náplň, kterou budeme dávat do paprik. Tak, mezitím se nám na ohni opekly papriky. Vidíte, že slupka už není zelená, ale je černá. A už taky není tvrdá, ale měkká. A proto ji teď můžeme lehce oloupat. To uděláme tak, že papriky dáme do vody a rukama slupku odstraníme. Rukama slupku oloupeme. Teď už máme papriky připravené, oloupané a tak je můžeme začít plnit náplní. Nejdřív si dáme hladkou mouku na talíř. Potom vezmeme papriku, otevřeme ji a dáme do ní náplň, kterou jsme připravili. Když papriku naplníme náplní, vezmeme párátko a papriku zavřeme, tak jak to dělá Beáta. To děláme proto, aby se paprika neotvírala a aby náplň potom nevypadla ven. Tak, papriky jsou hotové, je v nich náplň a teď je musíme ještě obalit a osmažit. Vezmeme vejce, nebo taky říkáme vajíčka, a musíme oddělit žloutek a bílek. Teď si vezmeme ruční mixér a budeme bílky mixovat. Mariša mixovala bílky ručním mixérem tak dlouho, až z nich umixovala krásný tuhý krém. Tak tomuhle krému se říká sníh. Přidáme žloutky, přidáme trochu soli, neboli osolíme a rozmixujeme. Potom papriku obalíme v mouce. Papriku obalenou v mouce celou namočíme do mísy s krémem, který jsme udělali z bílku a ze žloutku. A nakonec dáme obalenou papriku na pánev do oleje, kde ji smažíme. A už máme skoro hotovo. Teď si ještě rychle připravíme sladkou omáčku. To uděláme jednoduše tak, že smícháme smetanu a trochu cukru.